Slyšíme se, výborně. Dobrý den, já vás tady vítám, přinesl jsem si kámoše a povím vám, jak se na 3D tisk ve školách díváme u nás. Máte u vás ve škole 3D tiskárny? Zvedněte ruce, kdo má. 1, 2, 3. Jo, hromada. Výborně. Tak já vám povím, jak k tomu přistupujeme my. Nejdřív se představím, jsem Petr Šťastný, jsem produktový manažer a mám na starosti 3D řešení pro školy ve společnosti Vysoft, což je společnost, která vznikla v roce 2000. A vyrostli jsme na digitální transformaci, to znamená 2D tisk a skenování. V tuto chvíli máme nějakých spoustu zaměstnanců, jsme globální společnost, nicméně pořád působíme v Čechách, máme tady svoje vedení, máme tady svůj vývoj a dokonce i výrobní linky. Je tady někdo z Brna? Výborně, když jsem v Brně, tak se ptám, kdo nezná Vysoft. Je tady někdo, kdo zná Vysoft? Skvělý, tak teď poznáte. Jsme docela velká firma, máme za sebou v loňském roce velký obrat přes 1 miliardu korun. A otázka je, jak se Vysoft dostal k 3D tisku a potom ještě do školství. Jak to spolu vlastně souvisí? Ten náš hlavní produkt se zaměřuje na zabezpečení a účtování 2D tisku a my jsme si uvědomili, že to samé je potřeba i pro 3D tisk. 3D tisk se nejvíc využívá pro prototypování, kromě samozřejmě tisknutí hraček, vykrajovátek a srdíček na Valentína. Pak už existuje i malosériová výroba, která je hodně využívaná globálně. Samozřejmě zdravotnictví a pak tady máme to školství. Proč právě školství? Nechali jsme si udělat výzkum, aby jsme zjistili, jak je to s 3D tiskem ve školách. A zjistili jsme zajímavé čísla. Většina škol už má 3D tiskárnu, takže vlastně teď zpátky, kdo nemá 3D tiskárnu ve škole. Takže úplně všichni? Skvělý. Tak to je paráda, je to super. Akorát. Existuje tam něco, co ty lidi omezuje. Omezení přístupu k 3D tiskárnám. Konkrétně je to 87% škol, které nemají jednotný nebo snadný přístup k 3D tiskárnám. Pokud už ho mají, tak ten přístup je dál omezený na takzvané STEAM předměty. To je zkratka, která se používá v zahraničí. Jsou to předměty zaměřené na techniku a engineering především. A potom je tam něco s administrativou, tak jak IT standardně spravuje 2D tiskárny v naprosté většině případů, tak 3D tiskárny spravuje někdo jiný. Kdo má u vás ve škole na starosti 3D tiskárnu? Jsou to učitelé nebo jsou to IT? Kdo odpoví, dostane dárek? Učitelé, výborně. Tak mám tady něco pro tebe. Tak. A jdeme dál. Potom, co jsme zjistili, jaká je situace, tak jsme si stanovili jasný cíl. My chceme mít neomezený přístup 3D tisku pro všechny studenty ve školách, takže chceme pokrýt 100%. Je tu někdo, kdo nechce tisknout ve škole na 3D tiskárně? Škoda, mohl dostat dárek. Dobře, součástí toho výzkumu samozřejmě byla i analýza toho, jak se ty 3D tiskárny ve školách používají, jaké jsou tam překážky, na co naráží učitelé při implementaci. Hlavně to jsou vysoké, teď už zase tak moc ne, s novýma technologiemi, ale náklady, které nejsou pod kontrolou. Nikdo neví, kdo tiskne, co tiskne, za kolik tiskne. Další věc je tam bezpečnost. Už se někdo z vás zranil na 3D tiskárně? Ještě ne, nikdo se nespálil, nikoho to nebouchlo. To je dobře. Samoobslužnost. Máte někdo tiskárnu, která je samoobslužná, to znamená, nepotřebuje, aby u toho někdo stál? Potom tam máme ještě zabezpečení. A nakonec je to zapojení 3D tisku do výuky. Tisknete při výuce, a nebo si tisknete na kroužku, anebo jenom nějaké svoje věci. Dobře, tak já vám řeknu, co jsme zjistili my. Nikdo pořádně neví, jak tu tiskárnu ve škole utilizovat. Jsou takový nejednotný pokusy, jak to využívat.
toho všeho, co jsme zjistili, tak jsme se dali dohromady se školama v Čechách a vytvořili jsme mikrovlnku. Ale je to skvělá mikrovlnka, protože má funkci 3D tisku. Je to první tiskárna na světě, která umí spoplatnit tisk. Víme, kdo tiskne, co tiskne, za kolik tiskne. Je bezpečná. Umí zabezpečit uživatele, nikomu se nic nestane a není potřeba, aby u toho někdo byl. To znamená, když si dáte tisknout model, tak vám ho nikdo nevezme. Zjistili jsme, že se to děje. Je tady někdo, komu se to taky stalo? Nikomu z vás, starší student, si nepůjčil svůj model? Dobře. Tak, aby jsme šli dál, kdo si pamatuje ten slide, byl tam poslední věc v té skládačce, která nám chyběla. A bylo to právě zapojení 3D tisku do výuky. Jak to udělat, aby ta výuka byla zábavnější, aby byla přitažlivější, aby to ty studenty víc vtáhlo a aby měli větší zájem se učit? Tak proto jsme vytvořili něco, čemu říkáme B3D Akademii. Jak vidíte, začínáme včera, takže se včerejškem jsme spustili velký projekt, který je výsledkem spolupráce se studenty a učiteli z celého světa. A je to vlastně nástroj, jakým způsobem ty 3D tiskárny využít pro zkvalitnění výuky, pro vtažení studenta a jak to udělat atraktivnější. Obsahuje detailní výukové plány, modely, tutoriály a je k dispozici v češtině i v angličtině. V tuhle chvíli asi těžko představitelné, takže proto vás potom pozvu na náš stánek, kde vám to můžeme ukázat. A tady taková malá ochutnávka. Je to webový portál, který obsahuje lekce, které jsou přímo připravené pro použití v hodině. Zajímavé jsou třeba cinknuté kostky nebo Da Vinciho most. S tím je velká sranda, kdo bude chtít, přijďte se podívat, můžete si ho zkusit poskládat. Není to úplně tak jednoduchý, jak to vypadá, pobavíte se. Já vám tady dám jeden jednoduchý náhled, nebo náhled na jednu lekci. To je lekce hrady, kde se student v průběhu hodiny naučí vypočítat objemy různých geometrických tvarů. A aby si z té hodiny odnesl něco jiného, než jenom vědomosti, tak si může vymodelovat velmi jednoduše svůj hrad a vytisknout si ho na tiskárně. Ke všemu tomu jsou tam videoukázky, instruktážní videa, návody a další informace. Takže to je naše B3D Akademie, poslední díl skládačky a způsob, jak v tuhle tu chvíli dokážete 3D tisk na vaší škole využít úplně naplno. To bylo za mě vše a zvu vás tedy, abyste se přišli podívat, abyste si ověřili, že i pro vás může být 3D tisk přínosem a případně se přijďte zasoutěžit na náš workshop, který se koná o 10.15. A tímto vám děkuju za pozornost a těším se, jestli s vámi popovídáme na stánku. Můžete.